Dámy a pánové, naším prvním hostem je Sabina Laurinová. Sabina Laurinová, kdyby náhodou někdo nevěděl. Herečka, ale taky moderátorka. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy už dneska nemoderujete nic? Občas. Já se pamatuju, když jste dělala takový ty Doremi a Miredo nebo a ta. Přesně tak. A tam se zpívalo vždycky, že jo? Tam se zpívalo a trvalo to 6 let. A vy taky zpíváte, ale že? Já taky zpívám a ne teda proto, že jsem uváděla Doremi, já už zpívám další dobu, už vlastně od malička. I bez toho Doremi? I bez Doremi zpívám, ano, tam mě to občas přešlo, někdy zase inspirovalo. No já jsem to právě bral tak, že to je něco, co já bych nikdy nemohl dělat, protože nespívám, nebo zpívám velmi chabě. Ale pamatuju si, že vždycky oblíbená otázka byla, vy jste k nám odkud jste k nám přijel? Ano, ano, přesně, já jsem se na to těšila, že se takhle začne povídat. Prosím vás, odkud jste k nám přijela vy? Já jsem přijela z Prahy. Z Prahy. Ano, a mezi moje koníčky patří. Co patří mezi vaše koníčky? Ráda pletu a pracuju na zahrádce. Na zahrádce. Jezdíte ráda, turistiku máte ráda, poznáváte. Ráda jezdím i na kole a lyžuju. Na kole a lyžujete. Prosím vás, co vás vedlo k tomu být herečkou? Tak, to už je těžší otázka. No ale tak jsou to takový, že jo, obligátní otázky, no tak oni se tam těžko mohli dávat trošku jiný, protože to byli soutěžící. Taky často byl problém, že ty lidi se dostali do takového tranzu a stresu, že neřekli vůbec nic, takže určitě to znáte, když vám třeba někdo neřekne vůbec nic, co dál. No to jsem tady ne úplně vůbec nic, ale hodně málo, nebo skoro nic zažil, to je pravda. Druhá věc je, tak ona zase ten druhý extrém je, že se říká o ty veselý historky, ten host přijde, všechno to odmluví a odejde zase, že jo. Řekne svoji veselou historku. No ale teďko hrajete... Co se stalo? Teďko hrajete... To nevypadá na mě, ale... Na mě ne. No tak buď mám něco na srdci, anebo je blbej ten mikrofon. No ale teďko hrajete tady v tom seriálu Modrý kód, že jo? To je takovej, na tomu říkám, lékařský nebo zdravotnický. Oni to lidi mají... Tak ale teďka... Ne, tak to děláte tak to vy. Jsem já, že bych... Haló? No ale já myslím, že to zkuste se ještě pohnout. Ne. Ne, to budete vy. Jo. Já taky ne. Tak teďka co a zkusíme budu... oba najednou. Tam vyhrajete doktorku určitě zase... Ne, já nejsem doktorka, já jsem taková vrchní sestra. No ale určitě charakterní, ne? Charakterní. No. Modrý kód nás všechny zaměstnává skoro každodenně. Jo, to je pravda. Takže musím říct, že je to taková jako práce, která je opravdu od rána. Je to normální práce, jako když chodíte do zaměstnání, od rána do večera. No, asi neumím představit, já nechodil nikdy do zaměstnání. No zaplať vám. Ale proto jsem chtěl být hercem, že ty nechodí do zaměstnání. A vidíte, doba se změnila a když točíte seriál, tak musíte... A ráno v 6 tramvají jediné, kdo jede, jsou herci vlastně. Přesně tak. Herci a opilci z Flámu se potkávají. A večer v 11 herci vrací. Tak a opilci výjíždějí na svoje turné. Takže se tam potkávají tyhle dvě skupiny. No ale tak je to hrozná zátěž, když je to takhle denně. Ono hrát denně je nemocný. Je. Já taky spoléhám na dalšího hosta, který bude potom vedle mě, že se s ním poradím. No ne, neleze vám to na hlavu trošku? To určitě leze všem na hlavu. Že naším dalším hostem pak je pan ředitel Bohnický psychiatrie. Já jsem nechtěla prozrazovat. Ale my jsme vás proto zvali s ním, že jsme si říkali, že když denně točíte, že budete mít dost už. No ne, ale nehrabe vám z toho někdy trošku? No tak to víte, že někdy hrabe. Jo. Hrabe. Jak to u vás vypadá, když vám hrabe? Ono je to vlastně o tom, že vlastně celý den točíte, potom jdete do divadla, odehrajete ještě nějaké představení, přijdete domů a začnete se učit texty na další ráno. Den. Protože bez toho to nejde, tam už není prostor, abyste přišel bez toho, abyste ty texty uměl. No. A tohle teda, když potom vypnete... A co děti? Mají si kde hrát? Děti jsou. No ne, ale... Jestli... Ne, na děti mám čas samozřejmě, ten si musím najít, takže na sebe už ho nemám vůbec. No na sebe nepotřebuje? Na co byste potřeboval čas na sebe?
No vy taky, vy nepotřebujete čas? Ne. Ne. No tak... A co jako se sebou uděláte, když na sebe máte čas? No tak třeba bych si něco přečetla ráda. Jo, tohle myslíte jako volno? Volno, myslím volno. Jo, volno, tak tomu neříkám čas na sebe. Volno. Já už jsem to povýšila na čas na sebe. Na sebe, no. Tak. No to jo, no tak to chápu, no ale... Tak děti, říkáte, že tak to děti o víkendech akorát, ne? Děti hlavně o víkendech, ale vlastně i v ten volný čas, pak než jdou spát. A jaké máte starý děti? Já mám dvě dcery, 15 a skoro 9. 15, čili tam začne tam už, zábava, tam že? Tam už začala. A už se tam objevil nějaký blbou? Ne, ne, ještě ne, ještě ne. Ještě ne. Tak kde, poslouchala jste večer, jestli tam někdo nehvízdá někde? Tak občas tam někdo hvízdá, ale to jsou zatím ptáci kolem. Jo, to oni vám vysvětlí. Ne, to byla kukačka, mami. Ona tak divně kuká. No ne, tak to začne úplně jiná zábava, taková už... Začnou taneční a, jo, a vy budete, začne veselo. To je ale správný, ona půjde do tanečních. Bude. A vy budete dělat gardedámu? No doufám, že se podívám někdy. No než vám řekne, dneska už nechoď, mami. Bylo by to lepší možná. Myslím, že to takhle bude probíhat. No, ale bude tak... lepší, když zůstaneš doma, mami. Ne, ale to je krásný, že se to pořád pěstuje. Prosím vás, no tak vy jste, jak si taneční, to u vás musela být rajská doba, ne? Když já jsem chodila do taneční, no byla to určitá svoboda, to no je ne, pravda. No ne, svoboda, ale tam ty houfy chlapců, že jo? Tak nebyly, my jsme měli smůlu, že tam byly houfy dívek hlavně, protože těch chlapců je vždycky málo v taneční. Málo? Málo. Já, to jsem já chodil do nějakých blbejch tanečních teda. A kam jste chodil? Nevím, ale tam bylo plno chlapů všude. Fakt? Teda tak... mně se zdálo, že holek je tam tak akorát. Tak půl na půl. My jsme vždycky, když byla dámská volenka, tak samozřejmě to byl těžký boj, z kterého teda vždycky vzešly jenom ty nejsilnější. Jako těžký boj o některé? O ano, no. O ty muže, protože těch tam bylo méně. To znám, toto kolem mě všechno lítalo. Takový hysterický byli a všechno okolo lítalo. A já jsem jim tak jako se snažil koukat v ústrety a nic jako. Nic. No, pak tam nějakou přisunuli z koutu. A i ta se tvářila, že jenom znouze, no to je jedno. Ale u vás to asi byl cvrko, teda to si... Já si to už vlastně ani nepamatuju, jo, protože to už strašně let. U vás to nudilo, vlastně to bylo pořád, že jo? Nebylo. Ne, já jsem s tímhle vždycky měla trochu problém, naopak. No vy to říkáte, vy, že... Vy mě tak jako to nadhazujete ne, a vy říkáte, že jste tak příliš ostýchavá byla vždycky. Byla, a no. To myslím, že nás spojuje. A jsem. A já jsem. Taky, tak no. To je fajn. No, to myslím, že nás spojuje. Přesto jsme se nikdy nepotkali. Škoda, ano. No, ale protože dva stýdlíni, to by bylo dobrodružství, že jo? Bylo by to zajímavé. A myslím, jak se to u vás projevovalo? Vy říkáte, což je tradiční metoda, že jste spíš dávala najevo, že o toho chlapce zájem nemáte, i když jste ho měla. Bývá to tak, je to pravda. Byl to i můj případ, že většinou, když se mi někdo líbil, tak jsem dělala strašně, že mě nezajímá. Takhle já jsem si mylně vysvětloval často, že ty holky dávají najevo, že o mě stojí, nebylo to tak. Tak vidíte. Vidíte, jak jste byl žádanej. Ne, nebylo to tak. U mě pak mě vysvětlili, že si to opravdu tak myslej. Že nic nehrajou. Takže já jsem si taky říkal, nedělej divadýlko. No, a oni, ale vy jste to teda hrála já takhle? Já jsem to teda, no nevím, jestli jsem to hrála, každopádně to tak bylo přirozený, že teda nemám zájem, tím jsem si zavřela spoustu. Nikdy jste to přehrála, nebo někdy přehrála. Jsem to zbytečně přehrála, ale je pravda, že vlastně jsem dělala vždycky, jako že mě na tom nezáleží, no, a vlastně to třeba byla chyba. No a to moderování, to už děláte jenom občas? Já jsem se k moderování dostala úplně náhodou a vlastně by mi v životě nenapadlo, že bych to někdy dělala, protože já jsem vlastně první věc, kterou jsem moderovala, byl nějaký ples v Sušici, který tehdy vypadal jako hořímá panenka, úplně přesně podle filmu. A tam teda bylo všechno úplně jinak, než mělo být. A po té zkušenosti jsem si říkala, proboha, tak tohle ne, tohle bych v životě nemohla dělat. A ani jsem neměla takovou tu jakoby určitou odvahu, jo, předstoupit sama za sebe před tolik lidí, protože když předstupujete v nějaké roli, tak jste pořád oblečený, že jste jako do něčeho schovaný. V kostýmu, schovaný. Ale v momentě, kdy něco uvádíte, moderujete, jste tam za sebe. A pak si pamatuju na ten inkriminovaný den, kdy mě prostě zavolal telefon. A tam se ozval Vítězslav Hádl a řekl mi, že se musím asi do 2 hodin rozhodnout, jestli budu uvádět jistý pořad, hudebně zábavný. A já jsem říkala, já jsem to v životě nedělala, já ani nevím, co tam budu dělat, já ale to neumím. Ale že máte 2 hodiny na to? 2 hodiny na to, abych se rozhodla. Bylo to prostě, musela jsem se rozhodnout.
A já jsem tehdy přemýšlela, protože jsem beran, protože jsem ve znamení berana, ty mají sice rádi jako ve svém životě klid, ale ten adrenalin si asi vybíjí v práci a v takových těch jakoby určitých výzvách, tak jsem ty 2 hodiny tak nějak prožila a zavolala znova telefon, já jsem říkala, jo, dobře. No tak je pravda, když se ohlídnu zpátky a vidím ty první díly, tak se musím smát, protože samozřejmě každý se něco učí a já jsem stála jak hlasatelka, nevím z jakého roku, s mikrofonem a byla jsem totálně svázaná, vůbec jsem nevěděla, co se s těmi... No aby má tak první díly, bývají smrtelný. Ale já vám závidím to, že se řídíte tím zvěrokruhem, že jako když jste beran, takže to tak jako to hodně lidí má, to vlastně docela dobře zjednoduší život. Já jsem beran, čili já tohle dělám takhle. Vy jste co, štír? Aha, no tak já už vím, jak to dopadne s váma. Ne, nepropadla jsem tomuhle. Ne, nepropadla. Jak jste říkala, ale já jsem beran. Občas musím říct, že když jakoby o těch znameních si něco čtu a porovnám to s, tak jakoby s těmi lidmi kolem mě. Takže to sedí? Že to docela sedí. A vy jste teda beran? Já jsem beran. Jo, co je na něm nejhoršího takovýho na beranu? Nejhoršího? No, že strašně věci odkládá na poslední chvíli, protože rád pracuje ve stresu. Prosím, a platí to i platí pro vás? To pro mě. Opravdu? Platí to pro mě a učím se na poslední chvíli, věci dělám na poslední chvíli, chodím na poslední chvíli, ale abych tam byla včas. Takže a vy ráda teda vlastně si vytvoříte ten vytvářím si tohle prostředí, který je strašný, stresující. Tady jste přišla dokonce předstihu, že jo, dneska večer. Asi o pár hodin. No, ale tak to je zajímavý, protože to teda lev, jo, podle mě. Vy jste lev? No. Já mám ascendent ve lvu, takže vy máte přece ascendent? Jenom máme něco. A co to znamená, když máte ascendent? To je zase den narození, já nejsem astrolog. Já myslím, že to je nějaký jako nemoc nebo něco. Je to určité jako postižení. Ne, a co to je ascendent? To by nám mohl odpovědět lépe ne, astrolog. Ne, vy nám to řeknete. Ale pro mě to jsou určité rysy toho znamení. Čili že... vy máte jako beran rysy lva. Lva. Já jsem vlastně beran... selví hříbou nebo s prosím, drápama. Já bohužel nevím, jaký mám ascendent. To já vám nevypočítám, ale dá se to zjistit. Já o to zase tak nestojím, ale, ne, ale je to zajímavý. Ale spousta lidí to takhle, jak si se v tom orientuje a pomáhá jim to v životě. Oni se vždycky zeptají, vy jste co? Aha, začnou dělat, jakože mě znají od dětství. Aha. Jo, tak to se s váma vůbec nebudu bavit. Ne, lev, jako to je jasný, nebo tak. Ale já myslím, že to zase není tak jednoduchý, přece 12 znamení, to je málo, ne? Určitě ne, tak no. Je to takový spíš jako hra, ale jenom hra, pro potěšení. A ještě někdy si člověk tak udělá alibi, já za to nemůžu, já možná. Jsem beran. Já jsem přišla pozdě, promiňte, já na to. A to. Prosím vás, takhle s mužů jste měla nejradši který znamení? No vidíte, to se mi ještě nikdo žádný bulvární nedáš. Ne, mě to zaujalo teď jenom, jestli i tam se opakuje nějaký, anebo opakuje. Jste prošla opakuje, celým zvěrokruhem? Je to zvláštní, že opakuje. Jo? Prosím vás, co to je za zvířátko? Není to zvířátko, je to zvláštní, ale měla jsem štěstí na takový ty úplně jako pro mě nejzásadnější partnery, to byly oba blíženci. Blíženci? No tak to ale odpovídá, ne? Na to jsou určený, aby se jako blížili. Asi jo, ale... Co ale? Ale nějak... To nedopadlo. S blížencem. S blížencem. No, stačí se přiblížit, no... No nedopadlo, tak nebyla to žádná tragédie. Takže zase, vlastně vím, že to znamení asi jako... Takhle to se neosvědčilo. Se neosvědčilo, vlastně. Ano, tak. A naopak se osvědčilo nějaký? Vypadá to nadějně? Když dovolíte, to si nechám pro sebe. Dobře, můžeme to projít zvíře po zvířeti. Dáte jenom najevo. Narazila jsem občas na nějaký zvíře, máte pravdu, ale... A Selvem jste měla nějaký vztah, Selvem? Selvem? Ještě ne. No, tak ne, ale Selve mám hezký přátelský vztah. Na to takže... se vám každej lepí kašle. Hezké přátelské vztahy mám Selve. To je urážka pro vás, jo? No tak. No, ne, a mě to jenom zajímalo, čili vás to ještě nepoznala. Ještě ne. Tak to máte to nejlepší před sebou. Sabina Laurinová!
Sabina, trochu děkuju, vitamínu v krauzinádě. Ano, děkuju.